Strana 19, cvičení 4. Přečteme si zadání na číselné ose. Vyhledejte násobky zadaných čísel. Takže na číselné ose tu mám tady zadanou, ale je teda popsána velice úsporně, je tady označeno 40. Hned vedle je 41, to znamená, že poskakujeme po jedné 39, 38, 37, 36, 35, tak to si tady popíši také. No a tohle bude 30. Tak a začneme postupně se všemi násobky. Budu měnit barvu, takže násobky čísla 4. Vyhledáváme 32, vypíšu, 36, no a to další jednoduchý 40. Tak změním barvu a jdeme na násobky čísla 5.

To máme co, pouze 35, 35, už víte 8. 8, 32, 40, 32 40, změním barvu a vy už mi napovídáte 9, 36. No, a 10, to už je velice, velice, velice jednoduché. Násobky čísla 10, 30, 40. Pro jistotu. Zkontrolujeme. Kontrolujeme, takhle si to přidám. Tak máme to opravdu stejně. Tak tohle bylo úvodní cvičení A. Teď se podíváme sem. Násobky 8 až 10, čili 8, 9, 10 a na téhle číselné ose. No a já si vyberu pouze jeden, násobky čísla 9. Tak zamyslete se a řekněte. Chvíli počkám, potom se podívám na řešení. Takže které násobky čísla 9, pardon, 9 najdeme zde na tomto úseku číselné osy? Máme? Tak. Říkáte 72, 81? Tak v tom případě máte pravdu. Jdeme dál. Násobky 5, 6, 7, 8, 9, 10 na této číselné ose. A já si vybírám sedmičku, takže násobky čísla 7. No, máte? Říkali jste 42, 49. Tak v tom případě to máte správně. No a podíváme se sem. Tak si vyberte 9 nebo 10. Sami. Máte? najdete násobky na této číselné ose. No a porovnejte, kdo jste si vybral devítku, osmdesát jedna kdo desítku, 80 90. Tak fajn, procvičili jsme si trošku vyhledávání násobků na číselné ose. Jestli vám to jde, tak, vám, tak mám z toho velkou radost.